a přišel asi tak na metr ode mě vladyka a z telefonu šel zlo. Čurá. Hele, takhle, když byl jako živej, tak to bylo úplně něco jinýho, jo. Ještě, já to prožívám, ještě chvilku to hraje. Já to prožívám. Ty jste špatný za to, já to nejsem placený za nic, ty vole. To už je podruhý, co tady, jako ometáš nějaký placení, jsi placený, ty vole. Ale čím tě mám být? Kdo tě platí, ty vole? Kdo vás platí, ty demonstrace? Sporty! Nový rok! Ještě byl takovej šílený rok tohleto, ještě že je konečně za náma, můžeme to konečně oslavit! Šimone, víš, že ještě jakoby točíme jeden díl? Dnes? Teď. Na Silvestra? Teď. Já potřebuji, abys tohle odložil prozatím a chviličku se ještě... Já mám takovou party na ladu! Musíš to chviličku vydržet, protože dneska jsme tady od toho. Bychom se sešli a udělali si takovou hezkou rekapitulaci toho, co jsme tady zažili. Ale to je fajn. Že jo, já si myslím. Počkám si na tebe. No, tak co jsme to prožili? My jsme tady krátce, 3 měsíce tady to natáčíme. Ale měli jsme tady skvělý hosty. První, tak to byl vlastně tvůj host. To byl Kuba Angel, ten byl takový náš pokusný králíček. První moderátorská zkušenost. Pak byl Fluff. Hnedka po něm. Tak byl Fluff, to byl úžasný host. Že jsme nemuseli dělat vůbec nic. Jsme ho pozdravili a on potom jenom spustil své historky a jenom jsme se usmívali a dělali. Jo, to je fakt vtipný. Já musím říct, že doteď je to asi jedno z mých nejoblíbenějších natáčení, protože ty jeho historky jsou skvělý. Žádný si jsme nemohli skoro použít. To bylo prostě úplně úžasný. Pusťte tam nějakou, co jsme měli, co se nedostala do televize. Nerad naskládávám míčku, jo? Nerad naskládávám míčku. Stalo to tak 6 až 7 talířů, co jsem rozbil a už to nemusím dělat. Proč? A to je skvělá metoda. Ne, pokazíš a pak jsi zbaven povinnosti. Tak proto já dělám míčku u nás doma, ale to ne. Musíš začít rozbít ty talíře. Pár talířů rozbiješ a uděláš juj, to jsem nechtěl. Mě to tak mrzí. Proč to nenapadlo? Jo? Pak ti řeknou, ale tak prosím tě, rozbiješ další a pak ti řeknou, já to radši udělám. Jo, já to radši udělám. Takže tohle je jako metoda, která funguje. Já jsem si přál tančit Labutí jezero v Národním divadle. A jednou se mi to splnilo. Já jsem čekala, že řekne, že už to je odškrtnutý. Jak se k tomu dostal? Já jsem kdysi dávno jako fotograf jsem fotil v Národním divadle nějaký naprosto nedůležitý plakát, úplně něco to. Ale dostal jsem jako baletky a... okno na jevišti. Asi ve 4 ráno úplně. A to je moc let, tak 20 let zpátky. A teďka jsem měl tam ty 4 holky, co tam jako byly na toho datofozi. Já jsem říkal, děvčata, jdeme na to. A jde mi plně. Jo, já jsem prostě, a už to bylo tap. A já jsem prostě byl mezi něma, ta třetí labuť z boku. A tak jsem tam cupital a splnil jsem si to. A odteď můžu říct, že jsem tančil v Národním divadle nástup 4 labutí a je to tam. Já si pamatuju, když Google Translator tenkrát jako představil tu funkci toho mikrofonku. A my jsme byli pozvaní do divadla ABC od naší kamarádky herečky Jitky Smutné na nějaké představení. A jestli znáte divadlo ABC, tak tam se jde tak jako hodně dolů a je to tam tak jako ve sklepě. A tak jsem jako přišel na to zprostý slovo, který to jako umí. A teď to tak jako jsem zmačknul, ten mikrofonek, a řekl jsem anglicky dick. A ten Google začal tam kutálet to kolečko. A jak tam nebyl ten internet, tak to kolečko se furt kutálelo. A teďka začali přicházet lidi. Jo? Začal se, byl první gong, teď se to tak jako zešeřilo. Jo? Kolečko se furt kutálelo. Jo? Už začali aj zvonit tím zvonečkem. Aby se lidi pomalinku, že už to šustění hašlerek ustalo, všechno skončilo, jo. Tichunko, kolečko se furt točilo. Teď se rozrazila ta opona a přišel asi tak na metr ode mě vladyka a z telefonu se ozvalo, čurá. Ježiši. Pane bože. Další tam byl potom ten skejťák David Lu, to byl skvělý host. To byl milej kluk, ten mě bavil, ten byl fajn. Akorát, kde je to video vaše společný, co jste slibovali, že se budeš učit na skejtu?
jako já jsem tomu pořád otevřený, jenom on nenapsal. Napsal jednou, ale to kvůli tomu, že mě zval na halloweenskou party. Tak třeba mu musíš napsat ty první, že jo? Jo? No. Já myslím, že on mě pozve přece, on je ten školitel, on dělá ten workshop, když tak, jako mám se mu tam spát, třeba to řekl ze slušnosti. Ale za učitelem taky přijdeš a chceš třeba doučování, že jo? Jo. No. Když jsme u toho doučování, my jsme měli dalšího hosta, toho Lanýže, ten tě chtěl taky doučovat. To byl trošku jiný druh doučování. Tam jsem a taky si to... jsi napsala, aby tě doučoval. Tak vidí. Dobře, to je fér. Já jsem si to trošičku protrpěla s ním, ale on je to jinak fajn kluk, jenom má takovou zvláštní pózu trošku. No a to bylo hrozně zajímavý, on to byl hrozně fajnový host, ale ta póza, kterou má, tak jako to je prostě na přestrčku. Ale to, jak se otevřela, mluvil o svém životě, ano, tak to bylo hrozně překvapilo. Já jsem to vůbec nečekal, že něco takového jako za sebou má, jo. Možná kvůli tomu má tu pózu, aby jako byl trošku víc tav. Tak můžeme vám ukázat jeho jinou stránku. Nechám to být. Moje peníze to nikdy... Žil jsem v bohatý rodině, moje peníze to nikdy nebyly, můj majetek to nikdy nebyl, já na to právo nemám. No a co, že jsi syn tady bohatýho otce? Je to jedno. Není to moje, já si to nevybudoval a chodit s nastavenou rukou a pak jako... To já bych si nemohl vážit sám sebe, jo. Jako bylo by fajn, kdyby mě otec k tomu nějak, jakoby, kdyby mě podporoval nějak, jakoby, asi bych dokázal větších úspěchů, což on mě podporoval, ale špatným směrem. Jo, jakože on ty peníze někam vkládal, ale ne tím dobrým směrem. A když jsem mu chtěl vysvětlit, že to dělá špatně, tak že jo, on má peníze, on je pán, on je otec, a nebude poslouchat tady mladýho sopla, jo, prostě. A já mu to nezazlívám, jako jo, že jo. Ale já jsem viděl, že prostě jde to špatným směrem, chtěl jsem mu to vysvětlit a on mě nedal šanci nikdy mě vyslechnout, no, v tomhle. On mě vyhodil, jakože vyměnil fabky, tak mě dovolil, že si můžu jít pro nějaký svoje věci do baráku, abych si je mohl zbalit do toho Německa, když jsem šel hrát hokej. No a on měl nějak moje telefonní číslo, já jsem měl jeho SIM kartu, nechal jsem mu ji na stole, a dostal jsem novou SIM kartu a poslal jsem mu, hele, tohle je moje nový telefonní číslo, můžeš se ozvat něco. A už od té doby jsem v životě neozval, no. Ty kráso. No a pak si tady měl ty svýho kamaráda Vidrejla. Když to byl skvělý. Já jsem tak rád, když přijdou nějaký kamarádi do tady ty show. No a tam vystřihli naši srdcovou záležitost turné LP. No chápeš to? My objíždíme celou Českou republiku a oni vytáhnou takovouhle věc, jak vznikal vůbec československý YouTube. A tak si to užijem teď, ne? Teď bychom to mohli pustit. Tak když to vysekli, tak to pustí aspoň teď. Jak jsem díval na videu třeba 100k views, jakože up, nebo prostě kolem těch 100k, 60, 80, tak najednou tam bylo za týden 15. Při nejlepším. A já jsem seděl a říkal, dobré. V ten moment začaly přicházet takový ty depky, že si říkáš, ty vole, třeba už jako na to nemám, no, třeba jasně, už prostě... Co budu dělat třeba, místo no, toho, no, no, tak budu někam dělat, blablabla. A říkal jsem si, že prostě budu experimentovat, že ten YouTube channel je tak jako dead, že můžu dělat cokoliv vlastně, tam nikdo už není. Už nic neskazíš. Přesně, tam nikdo není, tak jako whatever, free roam, můžu jako vyjet z těch zarytých kolejí, co jsem měl. No a v ten moment vznikl právě na Flex ten rap, že jsem si říkal, tam nikdo není, nikdo si mě za to nemůže disit, jestli to bude strašný. Tak jsem si říkal, hodím to tam, takže v ten moment vznikly ty rapové věci. A vznikl i ten reakční, protože to právě byla největší kauza asi, tyjo, co v tu dobu byla. To byl Denis Kubík, že jo, Earth teďka, Denis Bennett, versus Markéta Vaštířová. Jo, oni byli spolu kdysi partneři a začali se disovat distrekama. Já jsem říkal, to je takový bullshit, já na to potřebuji udělat reakci. No tak jsem stál v tom pokoji, víš, to už jsem to točil. Já jsem tam měl tu policejní čepici ještě ze starých sketchů. A říkám, whatever, co to. Nasadil jsem si to, zapl jsem kameru, jel to totální freestyle. Takže já na freestyle řekl, že jsem šerif Tonda. Víš co, neplánoval jsem nic a jsem říkal, to chcípne, je to jedno. A ti lidi, šerif. A já úplně, co se děje? Takže to vzniklo takhle, bylo to hodně, hodně spontánní, hodně random. Koukám, že u tebe většina věcí vzniká hrozně. Jo, já jsem takovej hodně spontánní, random člověk, jako takhle mě to baví jako nejvíc vlastně. Ty vole, tebe mít jako marketingovýho analytika, tak na to kašlu, ty jo. No to jo, no. To bych se taky... Tohle to ty lidi budou milovat. Co se děje, ty vole? Ty jste to fakt zase vystřihli?
Ty si děláte prdel, ne? No pak jsme tady měli ty dva komiky. Ty tady tak jako byly. Spolu. Hlavně spolu, ne moc s náma. No a potom přišel ten druhý, ten byl mnohem lepší, Zdeněk Barnett. Ten byl úžasný, ten mě hrozně bavil. To byl imitátor naprosto boží, jak umí ty postavy, jako velmi věrohodně, hlavně hlasově, že jo, Babiš uměl tak dobře, že potom jsme fakt ten prank udělali dobrý, že se poved, napálili jsme metlu, ano, ale jakým způsobem daboval v tom Poldovi toho Sobotu, tak to byl jako neuvěřitelný výkon. Neskutečně věrný. A mně se líbily i ty herecký výkony, který on k tomu podával. Víš, ta mimika a ty gesta. Ne, on to fakt zahrál úplně libově. Já bych se vůbec nedíval, kdyby příštího Poldu, kdyby měl nějaký vzniknout, daboval právě Barnett na místo Soboty. Třeba mu z toho dokonce kápne nějaká práce, to by bylo fajn. A bych to moc přál. Pojďme se na to podívat. No jako kdyby s tím Sobota chtěl seknout, tak jako tady máme dokonalou náhradu. Tak já bych to vzal hned, jo, hruši, jako taky Luděk je rád, že jo. No. Dokonalý tohle. Je strašně přesílený, jako jak dobře, jako ta podoba tam je. Je to trvá, než se naučíš jednu takovou postavu? Jako je to individuální, různý. A třeba ty si to naučíš, ale pak se ta osobnost roky vyvíjí. Že opravdu já jsem se některý ty hlasy naučil, už jsem s nima vystupoval, až jsem nebyl s nima spokojený, ale prostě roky se vyvíjelo to, že už pak teď už je to jako fakt jako autentický docela. Co to Luďka přání, on jako už moc takhle nemluví jako doopravdy. On už mluví jako takhle, jako že už to moc jako nedělá. Hele, on takhle, když byl jako živej, tak to bylo úplně něco jiného, jo. Jo. Ale jako třeba u pana prezidenta tam se taky vyvíjel ten hlas. Aha. On byl dřív rychlejší, jo, za ty roky zpomalil a prostě už má na všechno čas, jo. No a pak jsme měli další naučný díl a to tady byl Josef Tomán a ten nám povídal o sebeobraně. No, on ji povídal moc hezky, ale co to mělo znamenat, toto násilí na konci? Já jsem si to jenom zkoušela na tobě. Zkoušela? Já jsem ležel na zemi v křečích a bál jsem se, že se mi něco stane, budu mít trvalé následky. Co tě to, jaká sebevrana, tohle to je jasný útok. Jseš zdravej, máš všechny končetiny, máš. No protože jsem pružnej, ale kdybys to zkusila na komkoliv jiným, tak ty mu známe ženáty. Děláš jogu každý ráno. Snížit ty rizika, minimalizovat. Prostě, máš nějaký univerzální plán, kterýho se držíš ve chvíli, co bys mohl doporučit každému, aby se ubránil nějaký situaci. Samozřejmě prevence toho, vyhýbat se těm situacím, nevcházet do toho, vidíš na ulici nějakého divného člověka, tak prostě přejdi na druhou stranu. Jasně, ale už seš teďka v tom konfliktu, už tě nějakým způsobem oslovil, začala tam nějaká interakce. Co bys doporučil každému, aby mohl jak se zachovat? Vyhovět tomu útočníkovi vždycky, pokud se jedná o majetek. Pokud se jedná o mobil, o klíče, o peněženku, až když dochází k fyzickému kontaktu, tak pak už je to trošku o tom, co vlastně člověk umí, jak je schopný v takových situacích reagovat. To už se nedá úplně popsat slovy. Odrazit útok, co je nejchlejší odrazit útok, být hodně agresivní, třeba se projevovat i verbálně, hodně křičet, být odhodlaný v tom útoku. Když mám úplný prd, mám toho plný brejle, bojím se o ten svůj život, tak působit odhodlaně. I to může z psychologického hlediska toho útočníka nějakým způsobem znervoznit, odradit. A třeba to nakonec může pomoct. Je pravda to, co se říká, že je daleko výhodnější křičet hoří než pomoc, že prej na nemyslím to lidi reagují jako já intenzivně. Já si nemyslím, protože v tom takhle. Něco jiného je zakřičet pomoc jen tak, nebo hoří jen tak. Já si myslím, že lidi, kteří se dostanou do úzkých, a to myslím už jako v tom fyzickém konfliktu s tím útočníkem, tak ten jejich hlas, ten tón toho hlasu, i když budu křičet pomoc, je rozpoznatelný na 100 kilometrů. Tak, je to prostě strach o život. Je to něco jiného, jenom tak jako pomoc, nebo hoří. Tam je to jako stejný, když se jíte v restauraci a jediné, co slyšíte, cinkání příboru o talíř. Jo, a někdo upustí najednou příbor na zem a udělá to tng a všichni se otočí. Jo, ten křik v momentě strachu o život je úplně jiný, než když to jenom tak člověk simuluje. No a ty jsi málem zlikvidoval port u té upoutávky. Já? To zlikvidoval on? To bylo tak, že on chtěl ukázat něco, co dělá. Takže nějaký způsob sebeobrany, když já se snažím napálit, že jo. Takže on mě chytil a aby to bylo autentické, tak udělal pořádně rychle, silově a u toho se tak nějak vyškubnul ten kabel z toho portu. To je hezký, že to chcete dělat autenticky, ale zkuste u toho nezlikvidovat to studio. Se na to podíváme, jak to vypadalo. Tuto sobotu uvidíte Josefa Tomana, instruktora sebeobrany. Co děláš najednou takhle? Ty kokos!
No, asi bych se nezvedl. To je sice hrozně hezký, kluci, že tady do sebe řežete, ale co mám dělat jako já? Utíkat, že... utíkat. Hned? Hned, teď. No, nejmilejší host, který tady byl, tak byl Kvápa, náš psycholog, který si s náma pokecal. Byl to krásný relax, chill. Já bych si normálně tady lehnul na gauč a poslouchal prostě celý den a říkal mu svoje problémy. Že jo, to bylo takový hezky relaxační a poučný, ale mrzí mě, že jsme se nedostali k těm chalupám. No, to nejvtipnější na tom je, že díky chalupám ho náš Rejža našel. Potom si strašně přál, aby to v tom pořadu bylo. A střihač to normálně vystříhne. To málem pobrečel. Ale to musíme na to pustit teďka, protože to je prostě gold. No a ještě jsme se tě chtěli zeptat na takový jako vtipný prvek sociálního působení na sítích a to jsou ty recenze na e-chalupy. Prostě tě, jak tě to napadlo, protože to je hrozně humorný obsah a je to velmi oblíbený divácky. Ale mě to hrozně překvapuje, protože já jsem vůbec neplánoval, že by to někoho mohlo zaujmout a je pravda, že spousta lidí teď jako to použije jako první jako nějaký větu nebo první věc, co je se mnou spojená. Jo? No, ale to hrozně ikonický, že to tady nikdo nedělá. Nikoho to nenapadlo předtím. Ne, ale je to skvělý koncept přitom. Hele, je to podmíněný tím, že mám rád výlety, jo, takže oproti třeba těm hrám, tak já právě vymýšlím spíš výlety se synem a ono to má, jo, jak to roste z takového podhoubí, jo, že my jsme samozřejmě řešili, když by malej plakal v tom věku 2 let, tak jsem nechtěl do hotelu nebo do penzionu, jo, vedle nás bude někdo spát, on probrečí třeba 30 minut v noci, že chce maminku, jo, což je jako přirozený proces toho odlučování, když nespí už s mámou, někde je na výletě nebo u prarodičů. A takže mě to navedlo k tomu si vlastně pronajmout celou chalupu, jo. A ono to není lehký najít takovou chalupu, která by byla dostatečně malá, ale zároveň fajn, jo, zároveň nějak jako pohodlná. A u toho jsem si jako značil, protože mě to prostě tak občas, když mě něco takhle jako trefí do boka a zasměju se tomu, tak si to nějak jako poznačím. Jo. Jsem si značil tady ty chalupy, které měly úplně šílenou fotoprezentaci. Jo. A tu nejšílenější jsem nahrál prostě na TikTok, aby se lidi pobavili. A když se právě mě takhle někdo ptá, jako jak tě to napadlo, tak když by viděl někdo tu fotoprezentaci, tak... Koho by to v podstatě nenapadlo? Jak že? To nešlo, jako to by nešlo nějak nevyužít. Jo? To je nebo... skvělý, že to vzniklo takhle přirozeně. Mm-hmm. Prostě, tě to fascinovalo natolik, že jsi to začal předávat dál a lidi se toho hrozně chytli. Já jsem měl záchvat, já jsem byl u toho počítače mýho. My taky, a teď vidím tu fotku a já jsem náročný na fotky, jo? Já mám rád jako focení, nějak jako se v něm vzdělávám a teď tam vidím ty fotky. Říkám, to není možné. A fakt mě to přišlo líto, že by to nikdo jiný neviděl prostě. Mm. Jdeme do finále, tady vidíte něco, nejspíš je to focený z rychlíků nebo z dálnice, můžeme odhadovat, o co se přesně... Tak a to je finále, přátelé. Jestli tam tyhle houby nebudou, tak si budu stěžovat. Vítejte v Boomer Gamingu. Dneska tady máme hru Scorn. Jedna fakt nechutná hra. Je to v podstatě fantasy, protože jako to prostředí neexistuje, ale je to strašně unikátní. Já jsem tu hru natáčel, strašně mě to bavilo kvůli tomu, že každý prvek v té hře je v podstatě jako úplný unikát a je to jeden velký art v podstatě tady ta hra. Já jsem hodně zvědavý, co na to řekneš. Nemělo by to být vtipný, nemělo by to být vlastně nějakým způsobem děsivý, mělo by to být prostě zvláštní. Mluvíš o mých komentářích? Ne, mluvím jenom o té hře. Kde bys řekl, že zrovna teďka seš? V tunelu. No tak nemá to okna. Tak tunely většinou nevypadají takhle, ne? Ne? No jako jo, je to prostě díra a... bez oken, no, ale to no. Je tak jako všechno. Tady máš prostě, já nevím, nějaký... No, nějaká chodba tunelovitá. Nějaký jako mříže teď, jako skoro. Mříže? Teď podívej na to, tyjo, teď tohle to není v tunelech úplně běžný. Takže jsem jako v bříčku nějakýho rytíře. Tady má vnitřnosti někde tady, takhle. Jako, ona tady ta hra má spoustu teorií, co všechno to může být, jo, ale jo, rytíř... tak vy to nikdo nevíte. Ne. A ty na mě děláš, ty vole... Já jsem neřekl, že to všechno působí, jakože ty víš, co to je, ale já jsem debil, takhle to na mě vždycky působí. Ale to není o tobě, to je o mě. To mě líto. Já si všechny takhle beru, jako tyhle věci.
Tak já ti něco povím, něco o tom vím. Ty hajzla. A uhlí tam určitě nekopou. Takže pak ti těžko mám věřit, víš co? Ne, jako, ty jsi se ptal, jestli vím, co to je. Ty jsi se ptal, jestli vím, co to je. Já to nevím, nevím, ale vím, že uhlí tam nekopou. Jako... Tak se podívej na nohy, prostě... Jo, dobrý. Ale nic. Já vím, jak to. Tady můžeš vidět, že prostě o to nešlo, že nemůže, máš tam dvě nohy, ale že nemůžeš jít dál, protože tam je v podstatě prostě taková zábrana, takže to musíš obejít. Ale ty jsi hrál už mraky her, takže nedělej ze mě debila. Takže zase zpátky. Že nedá se přeskočit zeď, ty. Tady to je takový zařízení prostě, který, když zkusíš použít, což jsi zkoušel tím Ačkem. Tak nemám klíč. Přesně. Bošem. Říká ti to prostě, že na té ruce jako něco jako není. Že prostě čára života. Prostě, abys to použil, potřebuješ něco s rukou. Takže hledáš něco s rukou. Co tak? Něco do ruky. Nebo? A přichází takový ten klasický čas. Co se totiž ještě nepodívalo za sebe. Přestává. Pojď, já ti budu teďka radit. Takže podívej se za sebe, tady doprava. Tady! Věc, se kterou se možná někdo dostane dál. Já ti chci něco říct. Ne, jenom vem tohle. Dobře. Já to zkusím vzít, ale... No víc? No, podívej na to. Já celou dobu, co to hrajem, pojď takhle se podívat sem, co uvidíš v tom na té obrazovce. Já vidím sám sebe, hrozný odraz. Ty nevidíš tady nikde tady tyhle ty, tamhle to? Kdyby jsi to zkusil, já vidím jenom ty, tamhle ty nápisy. Jenom. Takže ty celou dobu nevidíš, no, ne, tak jako vím, že tam je nějaká tunel, ale to ti prostě zkusí to. Jo, já to vidím, zkusí já to vidím. To nedá si to začít číst. Pojď se. Já zkusí to, jenom si to zkusí. Furt mě to odvádí pozornost. Ty vole. Ty vole, takhle vidím tebe, tak to je taky hustý. Nazdár. No. Takže teďka jenom si to, aby si to prožíval. Ne, ještě, já to prožívám, ještě chvilku to hraj. Já to prožívám. Ty jsi placený za to, já to nejsem placený za nic, ty vole. Jako jestli tomuhle place, ty vole. To už je podruhý, co tady, jako ometáš nějaký placení, jsi placenej, ty vole. Ale čím tě mám pít? Kdo tě platí, ty vole? Kdo vás platí, ty demonstrace? Čum, vole, a hraj? Tady musíš dát tři kolečka na potí trati dokola a on se odemkne ten kouzelný kostel. Ty jsi taky kouzelný kostel, ty jo. Tak, no. Tady si sedni, opři se. Tady o to, jo? Ne, o tu, tady o tu, tak. Tady by něco mělo být. No, tady je ta páka. Ježišmarja, ty vole, tady byl. No, tady, zmáčni to, tak. A teď si přečti, co tě čeká. Tady se nic nepíše. Ono se to otevře, ukáže, že tady ty čtyři body, máš něho. Mačni ho, zmáčkni to ty tam. Ty to mačkám. Ale nemačkáš, ty vole. To tak mi ukáž, co to dělá. Nebudu ti to ukazovat, proč sám se na to přijď. Ty vole. Přijď se na to. No a tímhle tím musíš to odpinknout. Co mám odpinknout? No tady tu věc. Jakože to někam poletí? Jo, poletí. No, musíš tělej soustředit, vidíš, a už letí. Se líbí, jak improvizuješ, ale ono to ví výzadku, jako fakt něco dělá. Já to vím, že to něco dělá, no. Zavolej mi, až to dohraješ. Ahoj, naschle. Čekaj, ale co když já se nebudu vědět potom tady rady? Už končíme, jo, my už to musíme sklidit všechno, nezlobte se. Počkej, ale jsi tady... My už musíme... Tak jsme se nikam nedostali, Suchoš. To jsem. Vypadně mu se tím, že tady někdo je. Pane Mareš! Já mu přijdu tu ukázat takovou skvělou hru a on místo toho jí dá mě a odejde. Ať si hraju a potom mi to ještě sebere. Ty vole. No. Pak tady byla přesně Johanka Valášková, tam měla ty kastaněty a naučila nás, jak na ně nahrát, což bylo velmi intuitivní. To byl asi nejakčnější díl, který jsme tady měli, podle mě. Jo, a ten byl hlavně skvělý v tom, že jsme se něco naučili. To bylo prostě fakt paráda, je to věc, kterou bych si skoro chtěl pořídit, protože to je, můžeš to tahat všude, vytáhneš to prostě během nějaký zábavy. Počkej, chtěl pořídit, já už je mám objednaný regulárně. Fakt? Jo, když ona je neprodává, ty musíš mít ten workshop. Jinačí. Okay. Jinačí. No a potom? No pak jsi tady měl vlastně dalšího starého YouTubeového známého. Bendra. Ano. No, tak tam se určitě vystřelilo zase něco z YouTube, protože pan editor si myslí, že se všechno točí jenom kolem televize. Hele, než tady budeš nadávat na pana editora, tak si vzpomeň, kolikrát nám zachránil zadek. Hm? No, pan editor je velmi dobrý editor, protože tolikrát jsem řekl něco, co jsem říct vlastně vůbec nechtěl, ale já to říkám kvůli tomu, že jsem zvyklý, že se to doma sám vystřihnu, že jo, takže... To je pravda, no. Ty seš takový trošku prostořekej, ale tak se pojďme podívat na ty bonusy s Bendrem teď. Hele, já jsem si zvyknul, my jsme tolikrát jsem to testoval,
čím větší blbost tam nahraju, musím tím být slušnej, když jsem v televizi. A to tak tím větší dosah to má, takže říkám, mě to moc nebaví, ale ty lidi to stejně asi bude bavit a je to tak, no. Mm-hmm. Ale jako jsou videa, kde si říkám, to není zas tak dobrý, a pak jsou videa, který se mě fakt baví a nemá to ani takový dosah, takže jako... Hmm. Ale to mají většinou všichni, to znáš. Ne, taky, to je nejhorší, když do toho dáš to srdíčko, věnuješ tomu hrozně moc času, myslíš si, že tak je to úplně geniální, že teďka to posune ten kanál úplně na novou úroveň. A prostě... No. Dead, míra udržení publika prostě na 20% a jsme rádi, to, že se vůbec dokoukali někteří do konce, tyjo. A když v tom děláš už takhle dlouho a tvořil jsi i nějaký jako parodie na filmy a podobně, nelákalo tě to někdy vyloženě jít k filmu jako takovýmu? Hele, já jsem na začátku, ale já jsem takovej... Jako mě baví, když si to děláme takhle spolu všechno sami. Třeba toho Zaklínače, teď jsem točit další díl, takže jakoby to už bude třeba 40-minutovka minimálně. Připravím se na to ještě. Ty kokos. Už je jako solidní, no. A to bude jakoby už dost filmový, no. A třeba se k tomu dostaneme jednou. 2026 to možná vyjde, no. Když to bude podrát dobře booster. Jsi dloubnul. Co jsi říkal? Zopakuj to, šule. 2026. Hele, No, tohle byly hodně zajímavý 4 měsíce. Veď, hodně nám to toho dalo, ale. Spousta zajímavých lidí, spousta zkušeností. Vlastně já jsem nikdy předtím nic nemoderoval, takže vlastně takováhle zkušenost byla naprosto úžasná. Pro nás oba je to úplně nový. No, a jak nám to... Tak jako co si o tom myslí? Nejlepší moderátor. Ano, jak řekl Vojnár, nejlepší moderátor. No nic, to bylo asi vše pro tady ten speciál. Hodně štěstí do nového roku a zatím se mějte krásně. Ahoj. Ahoj. To je pro dnešek celé. Nezapomeňte si zkontrolovat odběr tady toho kanálu. Můžete samozřejmě ohodnotit tady to video dobře nebo špatně. A budeme rádi, když se nám vyjádříte, co se vám líbilo, popřípadě nelíbilo, dole v komentářích. Tak se budeme těšit a uvidíme se zase příště. Ahoj!